Zatím přátelé, vidíte, máme tady další novou hru ze Steamu, kde tentokrát budeme opět netradičně, jakož to bývá teď v poslední dobou v listopadu a potažmo koncem října, celkem tradičně budeme opět vytvářet svůj kmen a vést ho ke slávě a k úspěchu, anebo k zániku a úpadku. Každopádně, vítejte, hra se jmenuje Polylitik, není to politik, jako jsem si myslel, že to je politik, ale je to polylitik. Takže takový zdrobnělý politik. Říkáme zkrátce, strategie, budování, survival, a nějaký prvky přežití samozřejmě logicky a celý zasazen do pravěku plus poly grafika, jak se to řekne. Vítám vás, usaďte se, jdeme na to. There was a time when the sun shined bright. No end in sight. We tamed the world to serve our will. Days turned dark when sickness struck, and all faded away. It's over. I'm too old to lead. But you, with youth and might, you can bring us back. Shine. Ačkoliv je hra ryze česká, tak nějakým záhadným způsobem není počištěný to intro, ale to vůbec nevadí. Jsme tu, naše kmenová vesnice, kmenová rada, já neřád starší. Nový den. Promusí se stařešinou, že nám tady trošku začínají ty kresto poklad. Hele, funguje to trošku jinak, oproti třeba, když teď srovnám Primitive Builder, který je aktuální na tomto kanále. Hele, máš po každý random týpka. Hrál jsem to jako na zkoušku a měl jsem někoho jiného. Tak samozřejmě tady je naše vesnice, tady jsme starší a funguje to víceméně jako že strategie přibližování, není to úplně ten 3D pohled, že je to trošku odlišný, i když ty principy a mechaniky se budou zdát v začátku celkem totožní. Hele, tak to odsypneme trošku, zkusíme první 4 kvestičky, ať to malinko odsýpá, epizod bude zase dle vaší chuti, tužby a samozřejmě lajcích. Poprosím hned o jeden. Už bych tam tuhle dobu tak měl být 10 zhruba, no tak jo. Takže máme nějaký úkol, celý svět máš na dosah ruky, samozřejmě, jen se musíš trošku mapa, ukážeme všechno. Můžu některé věci sebírat ze země, ale některé budeš muset potřebovat nástroje, jo, nebudeš přece kácet stromholýma rukama a tak dále. Takže nazbírej několik kamenů a vyrob pěstní klín. Já to přijímám, šéfe. První krůčky naší kapitoly a epochy dějin tady té sběračky. To znamená, já už tak jako začnu, ne, posadit se ne, co to, tady kameny. Toto lovení teda je tady celkem takové, nebo lovení, sběr je tady takový, no prostě lovci a sběrači, co vám budu povídat. Nejde teda zatím tady žádný, jo, co tohle se krčíš a sbíráš, to je zatím jediné, co vám můžu nějaké kořínky, tak si bereme kořínky, byť teda mám sebrat kameny, ale kameny teda, jako na to, že jsme v pravěku, jsem si se v pravěku bojovalo víc kamenů, tě. Není ani jeden šutr, jeden jsem si sebral teda, ale já potřebuji dva. Je, škoda, není to nějaká šutří oblast, tady jaká byly šutříčky, ale. Oni mi asi dají na začátku, jsem čekal, že v rámci tutoriálu budou tady někde na začátku. A ne, že pověděj, dá se krásně otáčet kamerou takhle, vypadá to docela pěkně, jako ta grafika je taková roztomilá docela. A ta mapa je celkem velká, jsem chtěl jako, že nebo aspoň se takhle jeví, jako že když se takhle podíváš čověče, tak mapa se jeví, že by mohla být docela velká, když to takhle přiblížíš, oddálíš, tak jako něco by tu mohlo být, no, záleží. Jestli se to bude ještě rozšiřovat, samozřejmě mi na paměti, že to je Early Access, ale kamen. Kámen zde. Vyrob pěstní klín, což se dělá samozřejmě tamhle vyrob C-čko. Tady máme teda věci, které vyrábíme, máme tu nějaký stavby, ale všechno je to zamčený, takže bohužel nemůžeme, musíme prostě postupně, no. Ale tak jen tak pro představu, máme tu nějaké projektily, zbraně, hele, předměty, nástroje, pracoviště. My samozřejmě zabrousíme do nástrojů, protože zde máme pochodeň, kterou si můžeme vyrobit. A máme tady teda kámen pěstní klín, který musíme vyrobit. Takže je to vyřešen. Pane starší. Možno? Já teda jako asi budu, co ty houby, mám to sbírat nebo ty kořínky, nevím, já budu sbírat kořínky, dokud mi to starší, nebudu dělat všechno, co řekne starší, pane starší. Tak, tady je další kámen, hele, nevidíš, a já je hledal všude, já si ho vím pro jistotu. Tak pane, mám, ne, no tak, mohli bychom to vyřešit takhle, ale pokecáme, tak. Takže jedeme zase asi questy, protože to máme umlučený, je to práce, je to přidat člena kmene a Halkar. Tak, první klíčky, už máš pěstní klín, cíl, nazbírat dva kameny, vyrob pěstní klín, dokončit.
protože to mám samozřejmě. Nevím, proč to píšou takhle na dvakrát, ale je mi to celkem fuk. Výborně, nyní se přesuneme k těžšímu úkolu a teď začne sranda. Lov je posvátný, chceš mít šanci ovládnout divočinu, musíš se tomuto umění naučit. Už mi jo, se zčervenala obrazovka, asi jako život evidentně mi už začínají fungovat. Jsem se teď jako probral, zjistil, že asi musím evidentně jíst, takže tím pádem... Dobrý, takže staříš se pouze ostrým kamenem, ale nebudeš mít šanci. Najdi se nějaké lepší dřevo, vyrob si pořádnou zbraň a vydej se za svou první kořistí. Váha staříšenových slov na tebe doléhá. Nejde o jen tak nějaký úkol. Aby kmen přežil, bude potřeba jídlo a zvěř. Divočině jedním z největších darů přírody. A také nejnebezpečnějších. Takže opatrnost je na místě. Vyrob jakoukoliv zbraň, ulov své první zvíře. Nice. Když se lovený stává lovcem. Tak, my musíme najít takovou kládu. Tady píšou, vyroub jakoukoliv zbraň, ulož své první zvíře. Když se podíváme totiž na kraftící systémeček, dáme si předně, tak můžeme vyrobit zde a jen pouze ký. A na to potřebujeme opotřebovanou hlínu. Opotřebení klínu, tak Jej, no jo, jsme pravěku, má hlínu a kládu, hlavně kládu. Tady většinou bývaly jenom hlíny a to je hlína. Takže tady kořínky klády, klády, kláda bude vypadat jako by přibližně podle mě jako kláda. To znamená, hledejme něco. Už větve asi se taky nestrali. Tamhle vidím. Tuto vy, kláda. Tak. Céčko. Vyrobíme svůj ký. A jdeme hledat naše první zvíře, aby jsme ho ubíli k smrti. Tak, pětička. A jdeme na to. Ulo své první zvíře. Tak, musíme jako pravěcí... Co je tohle? Zajíc? Zajac? Zajíc? Vlk? Zajíc? Tak, jdeme lovit. Ah, hle. Krůta, nebo co to je? Chci to. Krůta! To víš? Ale jakoby to byla fakt náhoda, to nemám promyšlený, to jsem normálně na první dobrou prostě krůta. Ale v pohodě. Zpracovat Ečkem. A co jako dělám teď? Jo, aha, já to musím, ale já nemám, asi koukám nekonečný inventář. Což je průser. Minimálně to blbý. To je jako nějaký baťoch nebo něco, tak to on starší řekne, uvidím. Tak, pane starší, mám uloveno své první zvíře, jde mi to si myslím docela impozantně, ty brďo. Co to musí říct, nevím, tady jestli jdu dobře do vesnice kmenové, ale myslím si, že se řítím s tím, kde mi to sluší. O, slušila mi to, pojď sem. Tak, pane starší, mám hotovo, co tam máte pro mě dál? Hele, tady se nám narodili kameny zatím, co jsem tady nebyl. Já je docela postrádám. Tak, mluvit. Halkar. Jak jde tady lov? Doufám, že zatím vyhýbáš větším zvířatům, tak jsem ještě radši žádný neviděl. Jako jaké větší zvířata, prosím, pane starší, mamutí, kopčem, vyrob jakoukoliv zbraň, urozvíjí se, mám. A co je to odměna? Odemknutí Mausterien receptů. Je to tady. Oteď si součástí kmene. Děkuju. Vždycky jsem chtěl být součástí kmene. A tak byli tři bratři v triku. A tady ty jsou zatím bez trika. Samozřejmě můžeme použít, přežít. Já dneska nemůžu číst, sorry, já to natáčím od ráno. Já jsem si ještě skoro ani kafe nedal. Jsem se chtěl simultánně, jakoby, abych byl prostě hladový, že, no jako pravěký muž, žena, dívka. A abych si to zkrátka vyzkoušel simultánně. Jste si to přečetli za tu dobu? Já to totiž nebudu číst, doufám, že jste to pochopili. Tak, každopádně cíle jsou jasné. Rozšíř kmen, promusí se stařešinou a zadej práci novému členu kmene. Začíná se nám to tady rozjíždět ve velkým. Doufám, že ten nový člen kmene má co jíst, protože sotva já. A tak byli tři. To znamená, rozšiř kmen, promusí se stařešinou. Bez těch stařešin, co bych v těch hrách dělal bez těch stařešin. To je ono, práce, nebo přidat člena kmene? Ne, promluvit, takže to je tady. Jak to vypadá? Rozšiř kmen, promusí tady práci, nebo... Aha. A je... Aha. No tak jo. Vždyť jste řekli mluvit, tak počkej, zkusíme přidat člena kmene? Přidání jednoho NPCčka do světa zvýší celkovou spotřebu na základě aktuální úrovně nálady. Požadavky, jídlo 50, já mám 10. Domy 1 a spokojenost kmene 35. Zady práci, no tak jako myslím si, jídlo mám 10, ale počkej, dnes tady se dá určitě schovávat jídlo, toto je. No jasný, sklad jídla, bombica. Tak tam dáme takhle maso, tím pádem máme jakoby už víc jídla. A já teda tím pádem musím jít lovit, jednoznačně, tak já jdu lovit, abych naplnil sklad jídla a založil člena kmene, muže kmene. Tak já nevím, mám sbírat jakoby větve, asi nechci úplně zasytit inventář. A bojím se, abych nenarazil na nějaké větší zvíře. Můžu do vody? Co ryba? Pane, ryby, hele. Jo takhle, no to je dobrý, jo.
A když se trefí do toho žlutého, aha, tak nic. Ty se musíš totiž trefit ryby. A ono tam to 0,1 asi ukazuje pro... Asi neumí plavat, koukám. Oni se to nenaučili, takže rybu taky můžeš, ale musíš... Ukažte tohle. Já nevím teda přesně, jak funguje to. Ne. Jak ona umí plavat? Borka. Ho, ještě na kmene, tyjo. Ještě umí kotouli, podívej na to, ale neumí skákat. A teď se utopilo asi, předpokládám, OK. A minus 6, nebo co mi to stálo, jakože jídla, nebo co? A já jsem se neutopil. Aspoň mi to tak na první pohled nepřišlo, teda jakože bych se utápil. Tak já tady takhle poberu, ale žádné zvíře, na to jsme v pravěku, no asi se drží dál od naší osy a to dělají dobře, protože... Ale, krocan! Sakra! Ty! Dost. Posem. Než to šla mi staminka, ale to nevadí. Pocem, krocáně! Ty koky. Ty si mi dovedeš nějaký mamutový. No tak, ještě úhne, tebe. Oh. Tak a dost tam. Ty kok. A dost. Zajímavý, že by se vyskylili ty slepice za tu jednu. Dobré, nechám tě žít. Ale třeba bych víc jídla. Tady se mi to nezdá, tady je to nějaké... A tamhle jaké zajíci. Zajíci jsou ceněné zboží. Doufám. Čum zajíci. Zajíc, vlk. Ne, to zase krocan. Tak teď byla šance ho trefit jak na pána úplně. Jako starší mě nechá lovit skýjem, ty budou slepice tady po polích, to je taky dobrý darebák. Když to by mě nechal vyrobit nějaký luk. No to prostě nedám, oni se vyskylili. Nebo já ten skill ztratil jedno z toho a přitom tady je docela krocaní jakoby to. To je šance. Ale bubule. A bubule bych taky asi mohl teda trhat tím pádem. Jo, ty taky se počítají jako jídlo, tak bobule berem, ale bobule berem. Náš kmen nebude hladový. To je úplně super. A tamhle to štěstí nevím, jakoby, no. To ještě, já potřebuji nějaký jídlo. Já jsem úplně nechtěl běžet daleko od kmene, tyjo. Už jsem se nestratil. Já jsem nestratil mapu, ale... Myslím, že jako našli mamuta, tak si myslím, že bych vyhrál, ale... Myslím, že bych asi tím kýjem... Já vím, kručí mi břiše. Je to nepříjemné. Ale tady je konec ostrova asi, ukažte jsme. To je velký. A ještě nemám tu chýši, takže já tam musím ještě provést nějakou stavbu. Ale potřebuju... A to jídlo asi permanentně klesá, koukám, ne? Jak běží čas. Já jako nepotřebuji jíst jako... Nebo potřebuji jíst? No, všechno zjistím, o nás to. Teori, ale tohle mě štve. Já se ty krocani půjdu docela lehce. No jde teď. No. Musíš se natočit přesně na ní, ale to je těžké. A tady to nevím, jak jako musíš... Jo, musíš prostě máčknout na to žlutý Ečko se trefit znova. Je mi to jasno. 4, 6. No ještě si myslím, že bych potřeboval daleko víc, tyjo. Toho masa. Aby tak dva, tři krocany. To tamhle bizon. Tak jsou bizoní. Ale to asi ne. Bizony nebudeme to škárlit, ne? Stádo bizu. Prérijní bizu. To jsou nějaký tu pratuři. Ale myslím, že jsou agresivní pratuři? No já ho nebudu mlátit, ten mě zabije, to ne, ale jako jídlo by asi tak jako tady jsou tuři. Kde jsme? Tady takhle, je to nějak jako vyznačený, že tady je třeba planina turu? Nevím. Já takhle jenom takhle jako proběhnu, seberu tady pár těch bobulí, jestli mi teda ještě jako dovolíte. Protože jako, evidentně nejsem tak dobrý lovec, takže zatím se budu starat o sběr. To je celkem poučné. A myslím si, že právě ten nový člen kmene. Nechci jako nějak to, tak ten by právě mohl, nebo měl, řešit jídlo a lovit a sbírat, podle 100%. Co je tohle, nějaká hlína, ne kámen? Já budu si nepotřeba sekiru, že na stavbu toho domu, mě vždycky to postavím holýma rukama. Ještě jedno krocáně bys tady nenašlo. Ale tam jsou jelení, ty brďo. Ale ty asi tohle ne, to ne. Asi nedám. No, možná by šel trefit.
Pojď, já ti zkusím trefit. 20, ale on se nebrání. Ty. Blbě se to loví, blbě. No tak ale teď co měl trefit? Ty jsi somár. Proč? Jako já chci trefit krocena, když netrefím. A 20 mám, zajímavé kolik může mít z životu, jakoby. No jo, když to je prostě amatérismus, to do nejvyšší úrovni. No ještě, že tu je miliarda těch bubulí, to. Ale já bych to chtěl zkusit. 20, takže 40 už dostal. Prdě na něj, celou noc tady budu běhat za zvířetem. Já si myslím, že na bubulích nám to musí stačit, na nějaký ten základ. Na nazbírání, mám 30 bubulí, to bude ještě 6 masa. Bez tak snědli už něco, ne za tu dobu. Ale já se vrátím, takže přímo hleď. A škoda, no, až tady se těžko se zabíje línek, ty brdě. Nechám tě, máš štěstí, ale počkej, jestli tady budeš stát, tak tě nechám. Tak pane starší, nějaký maso mám, je sice noc, pravda. Zdržel jsem se, omlouvám se, ale myslím si, že... Tak to vidíš, tam to snět? 62. A teď to nic nepřidává. Boha, to je materiál. 62. No to stačí, ne? Tak počkej, 62, takže jídlo mám, teď bych potřeboval... Rozšiř kmen, to vím. Tady rozšiř kmen. Jídlo 50, takže tam bych měl mít spokojenost a ty domy. A domy mám. Spokojenost taky, tak přijmout. Inomačtika. Inomačtika, a to je on. Mluvit. Nael. Práce, žádné aktuální úkoly, následují mě inventář. Má takhle svůj inventář, jo. Jaj, to je dobrý. Takže jakoby tady budeme k těm členům toho kmene jakoby důvěrnější. Ne, pane, vy budete pracovat, počkejte, Práce. Zadej práci novému členu kmene. Jo, takhle, on může mít dělat jako dvě práce, 3, 4, 10. Vaření, víl, sběr a lov by mě bavil. Nejdůležitější vždycky se zrak, lov. Žádné odemčené, nemáte žádné odemčené práce v této kategorii, sakra. Ale sběr bobulí mu můžu dát, výrobu zatím taky nemůžu dát. Takže mu můžu dát výrobu bobulí, aby jsme nechcípli hlady. Tak to je úplně báječné. Takže on by teď měl začít lovit. A kde spíme? Spíme asi všichni tady. Vážení přátelé, první epizoda zase jako vždycky stručně výstižně. Nemůžeme 20 minut, byste koukali na další videa, já bych dělal další, ale je to takhle jako... Takhle jsme domluvení vnitřně. Ale zase neřád je fér, takže vám hned další den na serveru je druhou epizodu, abyste to měli opět postupné a viděli nějaký ten progres v následujících 3 dnech trošku naživo. Toto byla první epizoda z nové hry, my samozřejmě budeme pokračovat v druhé epizodě a budeme následovat další věci postupné. Takže nějaké to objevení té hry, gigová hra na Steamu, 12 euro to koštuje, poprosím ještě jednu lajčík, sdílejte to kamarádům, kámoškám nebo svým starým, je to jedno. A já se budu těšit příště, mějte se krásně a čau.